Čau lidi, tady Merčika, já vás vítám při sledování dalšího dílu Empire Total War. Tady je Mirček a v dnešním díle, co máme v plánu? Takže na naše území vtrhla nepřátelská armáda to Poláků. Vy jste mi radili, ať se zakopu v našich pevnostech, ale ať nevyvolávám konflikt, asi na tom něco bude. V každém případě zakopat se určitě zakopeme a uvidíme, jak se to vyvine. Necháme to bejt zatím. Nebudeme útočit, naopak tady budeme dál útočit, že na Osmany, ty nás vůbec netrápí, ty chceme zničit, rozbít. No ale s těmi Poláky uvidíme teda, jak se to vyvine. Každopádně já osobně teda nebudu ten první, kdo bude vyvolávat konflikt, ale pokud teda oni budou útočit, tak pravděpodobně opětují palbu. Možná. A nebo se minimálně zakopu. No, určitě nebudu pasivní, určitě provedu nějaký protiútok. A spíš jsem si říkal, že bych se spojil se jejich nepřáteli. Což jsou v tomto případě Prusové, že ano. A udělali bychom dělení Polska. V každém případě necháme to zatím být. Pokud si oni nezačnou, tak já taky začínat nebudu, že jo. Byl by to zbytečný další prachy prostě do toho sypat, což se úplně nechce. Takže z tohle důvodu nebudeme se nic začínat. Necháme to být. Tak, ukaž mi to, to chci určitě stavit. Bavlnková plantáž, jasně, to se vždycky hodí. V každém případě my pochodujeme i až takhle. No tak vezmeme to přes město osmanské, ne? Copa, s tím budeme párat? Nebudem. Pem, pěkně vypráskáme kožich a jdeme dál. Jasně, teďko nemůžeme. Plantáž, chudá úroda, no nevadí. Jakmile to bude naše, tak hned se tam bude rodit trošku lépe. V každém případě, já se ještě podívám, jak jsme tam s výzkumem a technologiemi, ještě chvilku to potrvá, super. Tak a hlavně zde mě to zajímá. Tak, vypadá to, že nepřátelé, aha, tak jakože nebezpečí nám oblezení naše území, na druhou stranu je to pouze dělostřelecká jednotka, to znamená, že nás to nemůže ohrozit. Úplně... Necítím se bezpečný, takže určitě tady budeme verbovat. Já bych tady chtěl něco vystavit, já bych tady postavil zesilné opevnění, a k čemu nám to je? Útoky, jasně, ale já úplně tohle jakože, aby potřeboval spíš něco pořádného postavit, něco, co by nám rozšířilo možnosti verbování. V každém případě jízda, myslím si, že když si navrbujeme jednu jízdu, jedny klasické jednotky, tak tím určitě nic neskazíme. Rozhodně, ale budeme přesouvat armádu z Petrohradu, kde máme mnohem širší možnosti verbování. Ale já bych tady možná něco postavil, protože si myslím, že vojsko tady máme poměrně takovou údržbu celkem slušnou. Tady máme taky něco málo, co bych si rád poslal pryč, takže vezmu si děla, nechám tam takhle tři udržovací jednotky. Vidíme, když nás někdo půjde, tak je pravda, že tam asi stejně posilně nestíhneme poslat, ale tak něco navrbujeme, že jo. Myslím, že to bychom měli zvládnout se na to nějak, aspoň trošku připravit, železný důl určitě chceme. No, takže jednotky jdeme domů, do Petrohradu a z Petrohradu... Z Petrohradu budeme muset být připraveni na případy nějaký konflikt, takže vojsko, infrastruktura, nevím, myslím, co verbovat, ale máme děla. Děla moc nejsou, co? Jaký mezi máme rozdíl? Tady koukám, že tu máme větší palebnou sílu, ale ty druhý jsou dražší. No, proč to teda nechápu? Když jsou horší. Nevadí, vezmeme, ukáž schopnosti, jaké máte schopnosti, může se ukryt v lese, super. A vy? Pomalý přesun. No sakra. To je jedno, necháme to být. Tady koukám, že se taky a staví, super. No, a ještě mi to tady ukazuje zprávu náboru. Ingrie, Ukrajina, oh yes, super. Takže opevnění našeho pohraničí, to se určitě vždycky hodí, co to tady je statek, oh super. No, a jak jsme na tom zde s armádou? Hele, řekl bych, že dost dobrý, jsme připraveni na leccos. Takže, já bych vzal tohle agenta, padoucha, chcete-li, poslal bych ho sem,
Takže ať se nějak dopraví k nám. Stejně tak, tady ještě někde máme dalšího padoucha. Já ho chci najít k agenti. Padouch, tady Tatarsko, oblast Tatarska. Jo, tady nám vlastně zabíjel ty nepřátelský agenty. Takže já bych ho taky poslal směrem třeba sem, ale pro změnu, aby šel na osmanské území. No, a ještě něco málo nám zbylo. Já bych něco nechal asi do příštího tahu, protože teďko se mi úplně nechce všechno utrácet a přeci jenom v příštím tahu se uvidí. Takže postavili jsme železný důl s parním čerpadlem. Jo, 1000 bohatství regionu, kde pak to máme, kde pak jsme to postavili, ukaž mi to. Moskevsko, aha. A důstojnická škola v Bagdádu. Jo, to je taky super. Jinak ukaž mi, ještě tady můžeme taky stavět. Akorát, že na to nejsou peníze. Tady koukám, kolik z toho mám peněz? 7400, ale koukám, že tady mám pokles nějaký. A to kvůli volání po reformě. No, to se dá dělat. Jinak za 4 kola máme Smolensk. Takže se těšíme na další nějakou menší osadu, kterou můžeme nějak rozvíjet. Samozřejmě z toho nám plynou další peníze, další kasy a naše moc se tím ještě víc stupňuje. Samozřejmě roste populace, ale úplně mi nevyhovuje, že ti lidé volají po reformě. Je to logicky, že jo, trošku stoupá inteligence, řekněme, nebo teda doufáme, nebo teda nevím, jestli úplně doufáme, že jo, není to v našem zájmu zvyšovat inteligenci populace. Přece jenom my chceme držet pěkně zkrátka. Na druhou stranu nějak moc se tomu neubráníme, přece jenom ruku v ruce s moderními technologiemi jde i to vzdělávání. A bohužel pro nás to má negativní dopady na tom, že nějaký křivý jazykové tvrdí, že carský systém je špatný, což je velká lež, to vůbec není pravda, na tom není nic špatného, táhni k čertům. Ale jak jim to řeknete, no, těžko. Jak je přesvědčíte? Tak, ukaž mi, kde to je. Jasně, statek, boom, asanace, máš to tam. Tak, hele, tady koukám, taky vidím. Kožešin, 2500, jsi se zbláznila. 770, máš to mít. Tady koukám. Kalcovský domek, co z toho mám? Bohatství k regionu, hele. Jo, dáme to tam, 2100, ale víc vode mě nečekejte, protože tady do této oblasti jsem už investoval slušný prachy. Tak, jdeme dál. Získaná vlastnost, kdo? Vyzná se v okolí. Gregory Kajakov. Kajakové, ty jdeš kam? Ty tu jen tak stojíš. Proč? Já ti chci poslat sem do Ankary, kde budeš vyzvídat a zjistíš, jak to tam vypadá. Jo, samozřejmě, naše armáda postupuje dál. Vojsko, řemeslnické dílny jsou poškozené, takže trošku peníze jim to vysé, doufám. Co si zač? Nemůžeme ho přepadnout, a je to nějaký moždíř. No, houfnice, no. Ukaž se, nemůžu se podívat. 17. topců Otsagi. To mi nic moc neříká. Každopádně, postavil se nám hostinec Sevastopoli. Plus 2 ke spokojenostnější vrstvy, to je super. Vytváří padouchy, to je taky super. To se určitě všechno hodí dál. Loděnice, a to mě zajímá. To mě zajímá dost, protože loděnice, námořní nábor. A hned je tady mnohem větší výběr lodí. Šalupa, pak tady máme třeba to brigu, moždířovou křeč. Keč? Co to je keč? Safra. Lehká galera 6. třída, 5. třída admirálova, vlajková loď 5. třídy a řadová loď 4. třídy. Jo, super. Takže lodí máme furu. Proč, kolik máte děl? Třeba tady už 58 děl slušný. 48, 32, 4, pouhý 4. No tak, 4, 14, jasně, 26, 18. Takže to už se s tím něco dá dělat. Přesto já zatím teďko nechci nic takového dělat, protože přece jen údržba stojí nějaký prachy a já momentálně si to, ne že bych si to nemohl dovolit, ale nechci si to dovolovat. Tak, tady se stále nic neděje, námořnictvo Kurland, ale. Podivný. Takže hurá do Rigi, kterou budeme držet pěkně zkrátka. Tak, spokojené obyvatelstvo je, jo, odpustíte, daně platíte, to necháme, super, já si myslel, že neplatí. Tak, vy se nahrníte dovnitř, nemůžete, dobrá,
s vámi nic neuděláme, nábor verbujeme, víme, jednotka najata, objevuje se nové město, o, Voroněž, Tatarsko, ukaž mi to, ukaž mi, kde tě najdeme, a tu, takže můžeme si vybrat, hostinec už máme, řemeslnická dílna, nevím, já bych udělal školu, počkej, když vlastně tady zase to volání po reformě, co? -4 ke spokojenosti, ojojojojoj, vy mi dáváte pěkně zabrat, jo. Jo, ale tuhle s parním čerpadlem, to se nám určitě vyplatí, do toho investujeme v příštím kole. V každém případě tohle se mi fakt nelíbí, kolik, tyjo, a co církevní škola? Nemuselo by to být špatný. Tak se na tom, věříte, nevěříte? Hele, nic moc. Nic moc. Proto, já se podívám, kolik máme těch. Padouch máme docela dost, aristokrat, ale nemáme žádného misionáře. To znamená, že uděláme jednoduše církevní školu, musíme obyvatelstvo přivést na tu správnou víru. Tak, ještě něco málo nás bylo, to necháme do příštího tahu, nic to nezvládneme, takže konec tahu. Tak jasně, ještě agenti se přesouvají na své pozice. Tady koukám taky, že my něco můžeme stavět, nějaké městečko, kde můžeme něco zvelebit, vypadá to na hostinec, který se nám právě postavil, když těžko říct takovýhle dálky, nevím, prusové, možná bychom s ním mohli začít nějak jednat, jenom tak nějak kouknout se, jestli nemůžeme něco, jestli nám oni nemůžou něco nabídnout, případně my jim nějaké technologie třeba, nebo kdo ví, co jiného. Hlavně se podíváme, jaké spolu máme vlastně vztahy, že jo? Od toho se bude odvíjet, co můžeme čekat v budoucnu. Jestli máme šanci na nějaký jednání, případně mír, nebo ne, mír máme, že jo, ale spíš spojenectví. A nebo naopak si spolu příliš nerozumíme. Tak. Technologický pokrok měřící nástroje. Koksové víně. Oh yes, super. Tohle mi ukáže za chvíli. Cesta zablokována, jo. Já si chci podívat sem. Nevěstinec, novida. Takže hostinec máme, ale můžeme postavit i nevěstinec. A teď koukám, že nám to zvýší spokojenost. Takže určitě, proč ne, nevěstinec může být nějaký místní nevěstinec. Co je na tom špatného? Země zničena. Oh, Punjab. Takže Punjab sotva se rozkoukal, už zase není. To je nemilý. Ten se nedávno objevil a už zase není. Oh, nový město, to je někde, někde tady. Takže, co pak tady potřebujeme? Víra, 70%, to by šlo. Takže uděláme školu, jasně. Doufám, že se mi bouřit nebudete. No, lidé už... Ajajaj, předpovězeno 6, kvůli tomu, že stavím tohle? Jo. No, tak uvidíme. Riskneme to, risk je zisk. Uvidíme, co z toho bude. Máme tam nějakou armádu, máme tam něco málo. To znamená, že já si udělám ještě pro jistotu něco, co by to trošku udrželo. A můžeme dělat štěrkové cesty. Co nám to přinese? Každý tak plus 5 bohatství, rychlost pohybu, bla bla bla. Takže fura dobrých věcí. Tady koukám, že můžeme stavět palác místo držícího. Stojí furu prachu, do toho dávat jako prachy nechci. Tady taky ne. Tady seminář a to je dobrý, protože to dám taky. Ortodoxní stát to roste. Ale já bych potřeboval spíš nějakého toho věrozvěsta, takže zatím určitě to vylepšíme, pak máme větší šance, že se nám někdo snad objeví. No a určitě chceme, kam chceme. Já bych se podíval na starou dobrou Moskvu, kde postavíme štěrkové cesty, nejsou na to peníze, ach. Tak jo, no, tak co s vámi můžu dělat, takže. Velký muniční sklad, to musí být prostě v Moskvě, musí být něco hodně, ne, můžu udělat, máme šrubovací bajonet, můžu udělat vojenskou akademii, nějakou jakou reprezentativní stavbu by to chtělo, ukažte mi to. Nemáme šrubovací bajonet, tady koukám střela po salvách jedno kolo, super, to mi úplně vyhovuje, akorát se chci podívat, co mi to tady zkoumají, koksové výhně. Aha, takže takže bychom z toho měli další peníze, ale trvá to 5 kol, což je docela dlouho. Ale jo, možná to necháme bejt. Teďko zatím stejnak tady nic lepšího na... Ne, takhle.
takhle to uděláme, to je mnohem lepší, řekl bych. Jo, tak, dobrá, to bychom měli. A já udělám teda ten velký muniční sklad. No, pak tady máme samozřejmě armádu, která nám pochoduje na nepřátele. To bude někde tady, jasně. Takže, hurá. Hurá na ně. Doufám, že už tam dojdeme, nedojdeme, tam koukám v tom letovu, nevadí, ale máme tady nepřátele. Takže co? Co z toho bude? No, vida, děla, hele, sorry, ale to dáme automaticky rozhodnout. Jakože, nechápu, co si chtěli dokázat těmi děli. Tak, nedojdeme tam, bohužel. Základní cesty, děláte si sakra srandu. O, morálce, super, jak ukáž, jak seš na tom. Kušuj. Ivan Mazepa, zkušený, 65-letý generál, ale je velice zkušený, ale super. Jezdec, agresivní útočník, ale každopádně hloupý synovec. Počkej, plus 2 k morálce? Východní mystik, o. Velení během bitev proti... takže získal mystika, který mu radí, radí mu, co s tím osmany má vyvést, že jo? Jejich taktiky, kde se můžou schovávat, kdo ví. Prostě nám to pomáhá. V každém případě očekávám, že každým dnem, tahem, rokem umře. Protože 65 let je v této době docela dost požehnaný věk. Což nám taky úplně nehraje do karet. Každopádně jeho čas už asi nastal, protože dobil už nějaký to území. Dost území, řekl bych. Takže myslím si, že odejde se vší čestí. Prostě všechna čest. Jo, a zapomněl jsem úplně na ty Prusy, jo. No, tak na ty se musíme podívat teď. Prusové, copa. Polsko-Litevsko, no to mě tyko trápí nejvíc momentálně. Ale furt jakože vyčkávají, tak já úplně nevím, jestli se snaží jakoby naverbovat arma. Já bych je mohl požádat, a doufám, že tady nějaká možnost požádat je, nebo prostě diplomatickými kroky docílit toho, aby prostě odešli z našeho území, nebo na ně zautočíme. Jednoduchý, to by mělo jít, myslím si, že bylo by to logický, že jo, protože málo kdo by si nechal procházet po svém území nepřátelskou armádu. To se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. V každém případě pokusíme se vyhnat. A to nejlépe diplomatickou cestou, že jo? Nebudu se snažit je nějak ničit. Pokud to nepojde diplomatickou cestou, tak hold smůla, ale myslím si, že by to mělo jít. Takže vojenská technologie víme, střeba po salvách, to je super věc. Klíná formace, na to se hned podíváme. V každém případě první je diplomatická jednání. Jsou diplomatická jednání, takže já potřebuju... Jo, aha, my spolu máme přístup pro vojsko, tak proto. Když to udělám, tak co? Jo, už jsem to zrušil. Tak to bylo docela rychle, já jsem čekal něco. Aha, takže my spolu máme, takže oni se můžou promenádovat po našem území, to jsem netušil. No, každopádně vztahy spolu máme vřelé, takže snad na nás útočit nebudou. Každý máme nějaký ten... zrušit, ukažme, jaký máme vztahy. Plus 123, to je dobrý. Jinak Švédsko, minus 195, furt nic moc. Prusko, plus 8, může být, ale zkusíme jednat. A obchodní dohodu, nemůže být. Naplněná kapacita přístavu. A možná přístav by to chtělo vylepšit. Jo, takže ani, koukám, že ani oni by pravděpodobně nemohli navázat obchod. No nevadí, tím, že udělám obchodní trasu, se nic neskazí, řekl bych. Takže, v každém případě Polsko-Litevsko, zahajte na ní, můžeme jim dát nějaký státní dar, jen tak, nějaká pozornost, 2,5 táců, to je dost drahý, jako. Sorry, ale... Vojenská aliance, já nechci mít vojenskou alianci. Aha. No dobře, necháme to být, takže... Proto se nám promenádují po území, to z jednoduchého důvodu, protože prostě můžou, máme spolu dohodu. To znamená, že i my můžeme chodit po jejich území, což jsem taky netušil a je to dobrý, takže dobrý, nemusíme to úplně takhle tak opevňovat. Super. A jak tak koukám, tak zde nic moc postavit nemůžeme, potřebujeme na to dělbu práce. Takže technologie, ukaž mi, kde je dělba práce, tady co zkoumáme. Vládní volby, je, to je tohle, co to, no jo, co se dá dělat. Tak. Sahumkale a zde zkoumáme klínovou formaci. Tu
tu já úplně teďko podle mě nechci. Já bych naopak chtěl spíš tu dělbu práce. Na to potřebuji neomoderní zavlažování, něco takového, protože to bude taky super věc. Mlátička, selektivní křížení, co nám to přispěje? Rozlehlé statky, o, 18 kol, no, aha, to je taky dobrý. Tyhle ty věci jsou dobrý, protože se nám to určitě hodí. V každém případě já furt nemůžu najít to... A dělba práce. Volání po reformě, zase. No jo, no co se dá dělat, jdeme do toho. Uvidíme, necháme to nějak vyvinout. Podle toho se zařídíme. Zbormistr. K čemu je mi zbormistr? To je jedno. Chtěli jsme se teda tady naposled postavit štěrkové cesty. To si postavíme. Moskva musí být reprezentativní, cesty musí být štěrkové, všechno musí být tip-top. No, a ještě Petrohrad, jo, protože to je taky naše důležité město, druhý nejdůležitější město. Svýho času to bylo vlastně hlavní město. Můžeme z něj udělat hlavní město? Změnit daňovou politiku. Daně se učují podle jednotlivých... Ale. Moskva, ukažme to. Ty vogo. Smolensk za jedno kolo, to je super, ale volání po reformě je velký. Velký, tu je velký. To se mi nelíbí. Průmysl, jinak co tady, bohatství, tyjo, to je úplně obrovský. Třeba tady průmysl, strašně moc. Dolování, 1000, to je dobrý. Bohatství města, wow. Nezbytné zemědělství, hele, super. To všechno nám přináší další prachy. Já si chci podívat se, jestli tady náhodou nezavedem daně, co? Furt. No v každém případě byly by z toho příjmy kolik? 1000, to chci, 100 pro. To jednoznačně jdeme dál. Komi, tady taky neplatíme nic. Nebo teda oni mi neplatí 123, ale sorry, to se nechte tady, furt je to jak nic. 387, to už není to tak špatný, ale furt je to lidé ve vládě. Industrializace, ale necháme bejt. Ať mají klid, ale Mezopotámie, tam by to mohlo být trošku lepší, ne? Co vy myslíte? Co? Prachy nějaký budou z toho? 454, ani jim to nevadí. Budíš. Jinak za jedno by bylo město Kut, za 12 tahů nevadí, hod bude za 40 tahů, co se dá dělat. Tak, jinak já se ještě podívám, jak jsme na tom se šlechtou, jak je spokojená plus 9, abych ještě trošku mohl přeškrtit. Ha, plus 3, to už je dost, no. V každém případě necháme to plus 9. Z toho je dost prachu, celkové příjmy z daní 10, skoro 11 tisíc, to je hodně dobrý. Nebo teda spáš, si to myslím. A ještě se podíváme jednotka najata, zpráva o stavbě, dobrý. Teďko jsme to prokecali furu, já bych chtěl něco konečně se podniknout. Není nic lepšího, než prostě zničit nepřítele. Takže, co, budeme bojovat, zkusíme kapitulace, kapitulace odmítnuta. Tak co, jdeme bojovat ten bitevní mapu dneska? Ale minule jsme nebojovali tak, že jdeme na steč teďko. Jdeme na steč, jdeme si pro Damašek, který musí mít náš. Ujde to. Jo, ujde to. Poslední slova. Tyjo, tak to je frér. Jak se cítíš? Ujde to. No, takže Damašek, myslím si, že to bude celkem jasný. Měl jenom nějakou pěchotu. My máme děla. Oni mi taky něco málo, myslím, takový ty jejich moždíře, ale řekl bych, že to nebude taková... strašná síla proti nám. No, takže Osmané přijdou o další území, jinak tím samozřejmě neskončíme, v příštím tahu budeme pokračovat dál a Osmany bych co nejdřív se pokusil zničit, protože, že jo, bránit se už nedokážou příliš, nebo teda nikdy mi nepřišlo, že by se příliš bránili a samozřejmě naše mise Indie, tak stále je to jeden z našich hlavních úkolů. Takže příliš se nebudu zaměřovat na nějakou národní prestiž, co pa o to. My se chceme dostat do Indie, to je naše hlavní priorita a na to se budeme soustředit. Jinak hustý, luxusní prostředí, tyjo, tady trošku něco nezvyklého, obzvlášť pro Rusy. Každopádně nás jen tak něco nezastaví, takže šup, vás chci, tak, vás taky, tak. Vás. Tak, dáme vás do liney. Takhle. Protože s váma něco budeme vyvádět. Takže vezmu si vás. Dáme vás kam. Jo, vy jste všichni koukám tak trošku dozadu. A vezmu si opět ty děla. Proč
Proč jsou za sebou, do prčic? Proč jsou za sebou? To já nechci. A, takhle to je lepší. No, vida. Tak, a vy jste jak? Vy máte jenom jedno dílo. Vy máte dvě díla, vy máte jenom jedno dílo. Jo, tady máme další dvě díla. Dvakrát dvě díla, tak super. Takže do skupinky. Necháme vás takhle bejt. Jízdu si dám úplně zvlášť, jako vždycky asi bych to udělal. Dal bych ji někam do prčic. Zase nechci, chci si dát vedle sebe. Chci si vás dát takhle. Generál Ivana Mazepu si dáme k ním, ten bude úplně v prčicích taky. Ten nesmí bojovat. No a ten zbytek, co nám tady zůstal, tak jednoduše rozmístíme nějak takhle. Jak můžeme vyzkoušet střelu po salvách? To by mě taky zajímalo, jak to bude fungovat. Takže tak. Na druhou stranu dáme další jednotky. Třeba tak. Za ně dáme další jednotky. Třeba tak, vůbec se s ním nebudeme párat, prostě je tam nějak naprcnem. A vás dáme třeba sem, to je úplně fuk. Tak jdeme na to, bum. Tlačítko, skupinová formace, v pravém dolním rohu obrazovky. Jasný, známe. Jdeme dál, jdeme doproti ním. Protože oni za námi, jo, oni nemají ani hradby, jak to koukám, no tak to je ještě lepší. A střílí po nás, a my po nich střílíme taky. Řežba. Takže, co proti nám je občané s mušketami, muškety. Tak jako, sorry, ale... Tak ty si teda zadělali na pěkný problém. Hele, pochodou proti nám, úplně optimální. To mi přesně vyhovuje, aby šli proti nám, jak jdou naproti, jakým jednotkám. Jo, děla. Tak pojďte, střílíme na ně. No, oni tak nedostřelí na nás. Navíc mají těch děl fakt jenom pár. Takže jedem takhle sem, protože zničíme ty jejich děla, jednoduše. 24 liberní houfnice, máme kolika liberní? Jízdní 3 liberní dělo. A teď máme dělat střední ráže, což nevíme, kolik má liber. Tak jedem uši. Ne, vystřídíte takhle, tady sem. Ale jízda jedena. Jo, přesně takhle jsem to chtěl. Tak, ukažte mi ještě jednou. Tyhle ty chuligány ještě jsou dost daleko, super. Si ještě chvilku počkám, než k nám dojdou. Vlastně můžeme jim potom věc dozad. Protože oni se s námi příliš bránit asi moc nebudou, takže to by snad šlo. Takže jedem, nepřítel zničíme. Ještě to drobec zrychlíme. A vy samozřejmě střílíte na tyhle ty nepřátelé. Já vám to doufám jasný. Vy sem. Koňmo, ano. Jo, tady mají další houfnici, no tak už brzo mít nebudou. Bum. V pravém dolním rohu obrazovky nalezneš tlačítko, kterým lze přepínat mezi jízdním a pěším režimem. Aha, vidím, jasný. Tak, rozbit to? V rozpatřích, no tak to ne, já chci je rozbít. Počkej, pauzu. Přibližuj se. Opatrně, tak. Já nevím, jestli jsou na dostřel nebo nejsou. Co, dostřelíte na ně už? Já bych potřeboval, abyste trošku dřív... Tady už jim to trošku zatopilo. Ne, úplně... Ty vole. Stop. Jsou tam moje jednotky. Stop. Nic. Tak, nepřátelé, zdrhaj. To jsem spokojený. Hotovo. Takže stačilo párkrát vystřelit tříštivou střel, nebo já nevím, jakou jsem tam dal. Buď takovou tu... Ne, to nebyla tříštivá, jsem dal tu... Jak vystřílí prostě třeba ta salva. A pěkně nám to udělalo, nebo teda nepříteli to udělal pěkný zmatek v armádě. Takže jednoduchý, rychlý, stručný, jasný. Já si myslím, že pro dnešek by to bohatě stačilo. Pravda, že teďko příliš neválčíme. Naopak se soustředíme spíše na to naše území. Toho 13 mužů jsme ztratili, oni ztratili všech 173 mužů. Docela pěkný vítězství. Tohle je všechno kaligrafická škola, wow. Ha, krasopis, jasně. Bejovo sídlo, kde je bej? Jaký bejk? Jasně, bejkovo sídlo, vylepšíme dělostřelecká slévárna, ale všechno to chci opravit.
opravit, jo, v prachu to stojí dost, ale co se dá dělat? Nový služebník, zbormistr, to už jsme viděli, myslím, oblast obsazena, Sýrie je naše. V příštím tahu kam? Do Palestiny. Wow, tady koukám, že celkem asi slušný námořnictvo bude. No, lehká galéra. Nur Memi, Ainduje Aga Ahmed, Kurabej, Briga, Star, Rodos, no fajn. Takže, to bylo opravdu všechno. Pište komentáře, lajkujte, sdílejte, odbírejte, těšte se na další videa, ať už to bude Empire nebo jakákoliv jiná hra. No a ode mě by to bylo pro dnešek všechno, takže zatím zdarec meček.